jsme rádi, že jste se na jarmark vypravili. Jak paprsek sluníčka, jak úsměv mámy, ať vás všecky potěší naše přivítání. Tak jako na mnoha jiných místech i ve Tvrdonicích pořádali v mikulášském termínu předvánoční jarmark. Náměstí se začalo plnit návštěvníky už kolem poledne. My dneska ve Tvrdonicích pořádáme už tradiční mikulášský jarmark. Je to asi 8. nebo 9. ročník. A jak vidíte, akce se nám rozrostla na celé náměstí. Začínali jsme tady asi s 5 stánkama před nějakýma těmi 8 lety. Chystáme tady velký vánoční program. Vystoupí nám děti z mateřské školy, ze základní školy, Poměnka. Hostem bude Jarabáček z Drnolce, mužský, ženský sbor. Bude vyhrávat cymbálová muzika. V těch stáncích jsou i nějaké místní prezentace. Ano, samozřejmě, a my dáváme přednost dokonce domácím, dáváme výzvu už někdy v září na kabelovou televizi, aby se nám nahlásil, my mu půjčíme stánek, domácí to mají zdarma a můžou tady prezentovat své výrobky. Snažíme se, aby se ta obec tady tak potkala. Co nabízí ve stánku tvrdoničtí hasiči? Tak je to domácí pomazánka, je to škvárková a masová, je to domácí výroba z našich ručiček domácích dělaný, svařáček je dobrý a máme domácí punč, nealkoholický, ten je vyloženě pro děti a pro pánů řidičů. Dneska nabízíme ve stánku ručně vyrobené ozdoby vánoční, různé dekorace, které vyrobili jak žáci základní školy Tvrdonice, tak i paní učitelky. Máme tady adventní svícny, taky perníčky, taky pro ptáčky něco přichystali děti. No tak nabízím cukrový, vánoční i jako prostě krémové. Větší balíček, menší, za menší peníze, za větší. Jaké kdo má rád? Vždycky si vybere. V čase oběda možná mnohé přilákala vůně guláše nebo zabíjačkových specialit. Na ty se stála dokonce fronta. Máme tam ovár, ovarovou polívku a pak jsem tady nějaké domácí klobásy. A všechno připravují zaměstnanci obce? Všechno připravují zaměstnanci obce. Jak dlouho jste připravovali? Jak dlouho jsme připravovali? Dneska bych řekl od 7 hodin jsme tady, takže... A ještě je co nabízet? Ještě je co nabízet. Bude polívka, nebo teď je polévka vlastně ovarová a ještě bude další ovar pak. Dělali jsme nějaké guláše už po těchto různých akcích a dneska nás požádali, jestli my jsme sem nedošli, tak jsme došli uvařit nějaký guláš. Jo. A jaký dneska je váš guláš? Vězí, ale máme speciální takový název, my to říkáme, je to Jojkův guláš. Protože mistr kuchař se jmenuje Jojka, dává do toho nějaké různé ingredience, ale je to hovězí guláš. Po vydatném moravském obědě přišla na řadu kultura. Na pódiu se postupně představili děti od těch nejmenších až po téměř dospělé. Kromě programu na náměstí připravili tvrdoničtí jarmarečním hostům také výstavu, a to v budově staré školy. Jsou tam jednak výtvarné dílny mateřského centra Sluníčko, je tam výstava fotografií místní rodačky paní Padalíkové, kterou připravila kulturní komise, a je tam výstava fotografií Tvrdonice včera a dnes, kterou připravil okrašlovací spolek. Obě výstavy budou probíhat o každém adventním víkendu až do Vánoc. Vždy v sobotu a v neděli od 14 do 17. Hodin. Nejmenší návštěvníci jarmarku už netrpělivě vyčkávali, kdy se na náměstí objeví Mikuláš. Ten spolu s andělem a čertem dorazil kolem 16:15. Hodné děti si pak za básničku nebo písničku odnášeli s úsměvem na tváři sladkou odměnu. Mikuláš je velký pán, mě ten nosí marzipán. Nehodným dá brambory do tátovy bačkory. To bylo krásné, zatleskejme a pojď. Mikuláškovi se tu lubilo, tak si vyber lízátko. Ale tou hlavní tečkou, na kterou čekali nejen malí, ale i velcí, bylo rozsvícení vánočního stromu.